paní doktorka Krtičková, která provozuje ordinaci jako doteďka jako fyzická osoba bez IČA, tak nás požádala, že protože změnila svůj stav na SRO, tu v podnikání, že to už není fyzická osoba, ale firma s ručením omezeným, tak bych chtěla to zdravotní středisko provozovat stejně tak, jak provozovala doteď, ale pod jinou hlavičkou. Jenomže podle zákonů platných to je, jako kdyby to byl úplně nový nájem. Takže já jsem to musel na 15 dnů vyvěsit na úřední desce, že se nabízí k pronájmu zdravotní středisko. Ona přišla na poslední chvíli, honem, to bylo opravdu, se to akorát tak stihlo udělat. Takže vlastně celá smlouva je úplně stejná, jako byla ta původní, s tím, že ona tam platila 10 000 ročně, jo, ona nám teďka už poslední roky dávala 20 000, ale to ani nebylo ve smlouvě. Vždycky říkali, když to vyšlo, jako, aby neodezdala finančnímu úřadu daně, tak prostě si s tím snížilo daňový základ a dala nám ty peníze. Tak říkala, ať to tam už do ty smlouvy napíšem, takže v ty smlouvě se změní, že to bude SRO ordinace Ronov a částka ročního nájmu bude těch 20 000. Takže kdo je pro to, aby to bylo pronajato paní, nebo firmě, ne paní doktorce Krtičkové, firmě SRO. Je někdo proti? Takže z mé strany to je všechno, ale jestli se někdo chce něco zeptat, nebo tak, aby to teda ještě bylo v zápise. Jestli někdo nic nemá, můžeme to ukončit, aby to pak tady paní Nováková musela všechno zapisovat, můžeme se tady dál bavit, můžeme se kouknout tady na ten územní plán, nebo jestli chcete něco, cokoliv jiného. Můžeme tamhle obdivovat radnici krásnou, kterou postavil pan Gorgán, což je teda úplná nádhera. To je teda, něco změnilo s tím návrhem na nějakou tu dotaci pro ně, nebo ne? My jsme tam šli, inicioval to Štefan jako zastupitel, Pavlem Říhovým, organizoval Martina Konrádovýho, v sobotu jsme se tam sešli, od Sokolu, nikdo nepřišel, že nic kreslit nebudou, že to takhle nechtějí a že to nějak vymysleli. Pak tam byl dojednaný Martin, že tam jde se podívat, to zase nějak se nesehnali klíče od toho, tak jsme tam zase nešli s Martinem, pak jsem to vypustil. No, my jsme s ním domluveni s Martinem, že jestli pak teda něco by vůbec měla financovat, tak jsem říkal do dalšího zasedání. Tady bylo řečeno v tom zápise, že se to bude řešit dneska, nikdo s žádným řešením nepřišel, nemám co řešit, jo. Tady ten zápis tady mám, tak... Jak? No. Já jsem se chtěl zeptat, ten územní plán by měl být hotový do roku 2013, myslím. Ne, teď ho dokonce prodloužili do roku 20. Tak to je to, co si to nestihne. On měl být do konce roku 2012, dokonce měl být. No. Pak termín posunuli do konce 2015 a teď už ho posunuli do konce 2020. Teď ho se to absolutně nestíhají. Ani projektanti nikdo prostě úplně podceňují. Zase někdo v parlamentu měl nějaký zářný, znovu světil Duch svatý asi. A když to je někdo stavět? No tak my máme platný, nám běží furt ten, co máme. Na těch nových plochách, co tam, co to no tak ono, moc jich tam nových není v tom, jo, a to se zatím nemůže teďka, ty, který by pak, jako ještě nejsou schváleny. Který nejsou schváleny, tak se nemůže. No, to jako nejde. Ty vaše, že jo, co jsou. A nebo když už by byl teda v nějaké fázi, tak by třeba stavební úřad s tím souhlasil, že se to může. No budeme se snažit, no. Dělá to tam paní Bartošová, to je z Jaroměře, že jo, takže teď jsem s ním měl 2 jednání už, něco se jí zase nezdá, jak to připravil ten pán architekt Vojtěch, něco se mi tam nelíbilo, tak to zase tam bude něco vyrábět jinak. Přiznám se, že tomu tak do toho úplně nevidím, no. Ten zákon je dost složitý, tam je takový jedno velké nebezpečí, že když jsme třeba
vyškrtli z toho stávajícího územního plánu parcelí určených k zástavbě a někdo by se tomu bránil, že tu parcelu tam chce mít, tak to může projít až tak daleko, že by mohl chtít za to kompenzaci. Že třeba koupil v dobrý víře parcelu, která je zařazena v územním plánu k zastavění, kdybychom ji chtěli vyškrtnout, tak by mohl být problém. Ale to je jediné, co tak jsem spíš tak zachytil někde v tisku nebo tak, ale že bych to... Ten zákon jako je složitý do svého územního plánování. No a dá se to popohnat? To bude na tom dělat, že jo? Jako dělá se na tom furt, no, tak... Teďka vysí třeba projekt projednání územní plán dívky, že jo? Ten je vyvěšený na naší územní desce, takže to dělal ten samý architekt, že jo? Takže teďka ten bude dojíždět a dělá se na tom naše. Původně jsme to měli mít letos už jako dál, že jo? Už to mělo být, loni se už na to mělo pracovat a furt tam něco se měnilo. Čekali, až se ten zákon, nějaké ty dodatky, k tomu byl nějaký nález ústavního soudu právě kvůli těmhle věcem, tak se čekalo na to, aby se něco neudělalo jinak. Tak teď je na straně města Stárkov nebo Ne, Náchoda. Teď to má právě ta paní a ta ona byla ještě 2 měsíce nemocná, nějak vážnějc. No, nebyla v práci, takže to tam zůstalo vyset taky. Ale teď už na tom teda opravdu dělá, teď už to jako nejde. Ještě Petr? Budou vlastně tyhle ty pejskarovi, co mají tady, že to nic neříká, jo, územní plán, nic nezamýšlej, ty jsou pro nás jako mrtví tady. S nima vůbec se těžko komunikuje, je jich 17, nebo 15, teda asi 15 teďka, a jsou to takový podílníci, že mají to rozdělené na 2,70. Takže někdo má třeba 16 2,70, někdo 2,70, někdo 4 2,70. Teďka třeba k té kanalizaci jsme potřebovali přes jejich pozemky a třeba 6 nám jich vůbec nevozovalo. Jo, jako, ale tu nadpoloviční většinu máme, souhlasí, ale prostě nic nekomunikují. Oni mezi sebou nemluví, oni se hádají. Teďka mají velký problém s tím zámkem, protože tady ho pořád nahání nějaký exekutoři, Tolara, ten tam nikoho nepustí. Ta paní Gramet-Bauerová mě volala, jestli o něm něco nevím, ptala se na informace. Jsem mi říkal, tak proč se tam nenechali domů důchodců, protože jste to museli chtít prodat, že jo. Ona, že ona to nechtěla, že ty ostatní vlastníci jako jim k tomu tlačili a takový. A pak vlastně z ní vypadlo, že jim dluží už asi 2,5 milionu na nájemný. Co? A nepustí je tam. Tam teď se chystá, že tam půjdou s policajtem. Že musí policii požádat o asistenci, že on tam má ty psy, řetěz a prostě je tam nepustí. Tak nevím co, tak pak tady bude mít nějakého bezdomovce, Tolara. Takže už vyženou z toho zámku. Jako je to prapodivný způsob jako hospodaření teda. Však jo, mohli tam, takhle měli vlastně 100 000 nájem, veškerou údržbu zajištěnou. Jo, vůbec přišla o 70 trvalé hlášených, o 30 pracovních míst. Prostě katastrofa, to bylo. Teďka oni se cítí dotčení, že nějaký člověk neplatí nájem, že mohli se tam nechat. Všechno to spravovali, ty sociální služby. Takže já teda nic nemám, tak tímto oficiálně končím zasedání, aby to nemuselo být v zápise. Děkuji vám za pozornost.